Posloucháte báseň na každý den. Října 1894 se narodil Edward Estlin Cummings, americký básník, malíř, dramatik a autor divadelních her. Báseň vyšla ve výboru 100 moderních básníků, vydal československý spisovatel v roce 1967. Báseň přeložil Stanislav Mareš. Edward Estlin Cummings, má milá stará a tak dále. Má milá stará a tak dále, tetička Lucie za války byla fit, nejen chápat, ale co je víc, taky stále vykládat, zač se vlastně máme být. Moje sestřička Izabel stvořila sta a sta fuseklí nátepníčků, nemluvě už ani o blechovzdorných a tak dále klapkách na uši a tak dále. Maminka doufala skromně, že padnu na policti a tak dále, hrdinsky samo sebou. Táta byl celý ochraptělý, jaká prý je to pro mě čest. A jen kdyby prý on tak moh, zatímco má maličkost a tak dále, musela kušovat pokrk v blátě a tak dále a myslet a tak dále na tvůj úsměv, tvé oči, kolena a na tvou a tak dále. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google Podcastech a na dalších platformách. Starší díly a všechny další informace najdete na webu www.poetickyklub.cz. Děkuji, že posloucháte a čtete.